Takže zdar lidi, u mého dnešního nového videa a jak už můžete z nás poznat, bude se jednat o tank na vrcholku stromu a nazval jsem to fialka na vrcholku stromu a tenhle ten výraz jsem si nevzal, jako že, že by to nebylo na tom nic pravdy, protože jak vám můžu ukázat, tak máme navrch, v akce na vrcholku stromu máme M48 Patton, a za mě nejdůležitější tank z těchto všech liní na petna je M46, což je tank, se kterým má nejvíc hráčů co v vozovkách stat 5 na devítkách, mezi který bych se taky mohl zařadit se svým hraním Petna a E50. -ky. Je pravda, že s Petnem ještě za stolik bitev nemám, ale u té, u E50 už to drtím docela dlouho, protože to byla, bylo to moje první devítkový métko, takže to potřebu vytáhnout na nějaký ty solidnější číselka a někde je tady uvidíte. A Dneska jsem si pro vás připravil jako i speciál, když už se jedná o tenhle ten tančík, tak hádám, že drtila zvětšina z vás asi ví, co se jedná, když je akce na vrcholku stromu, tak si za, za prvý si dneska ukážeme tenhle ten tank trošku hloubš, než by bylo zdravý. si myslím, že to bude zdravý, takže kdo z vás, hádám, že tenhle ten tank určitě není pro každýho, určitě ne, já vám to dneska ukážu, pokud máte... Co se týče středních tanků, máte už třeba průměrný VN -ko nějakých těch 18 až 2000, tak věřím tomu, že u devítkového petna byste dokázali zahrát, teda samozřejmě pokud u těch medek máte třeba tak těch 4 až 7000 bitev, tak věřím tomu, že byste u toho petna dokázali zahrát tak na 3,5, možná na 4000 VN8, plus minus, teda pokud to máte stejně jako já, já se na to teda můžu kouknout. Tak, máme to tu. Jak vidíte, tak u toho petna nemám ani těch 300 bitev, mám tam nějakých 187 a ty čísilka, já si myslím, že mluví za vše, ale říkáte si, že mi to třeba někdo vyjezdil nebo tak. Protože víte, jak hashtag na káčko. Kdo z vás ví, co to je? Aha, aha. Takže já vám dneska ukážu pět bitev za sebou, který zahraju s M46 petnem, plus vám ukážu nějaký ten modpack. Jo, tady vidíte moji krátkou historii klanu, protože tam minimálně půlka klanu chybí. Takže já vám ukážu u tohohle tanku, jak s ním zahrou pět bitev po sobě. Samozřejmě to prostříhám, abyste nemuseli za stolik čekat. Tady vidíte, že co, co se týče těch tady, já bych ocenil, kdyby na téhle stránce byly třeba VN8 s, s, typem tanku, Tak a dneska se koukneme ještě na modpack, který budu mít na aktuální aktualizaci. Proto jsem se rozhodl, že budu hrát s módy. S nějakýma těma slušnějšíma módama, který. Takže tady všechny tyhle ty odkazy budete mít v popisku videa, ať už na statistiky. Samozřejmě teda ne, ne, na moje statistiky, protože na to asi nikdo koukat nechce. Pak tady budete mít, budete mít odkaz na stránku, kde si stáhnete ten mod na, mod na ty statistiky. Ne na statistiky, kecám jsem, idiot. Budete tam mít prostě odkaz, kde si stáhnete ten modpack, který si akorát jednoduše nainstalujete. A pak tam budete mít odkaz, kdo z vás nezná. Akce na vrcholku stromu tak tyhle ty věci. Jo. Takže koukneme se na ty mody a probereme si plus minus co a proč si tam budu dávat do těch modů. Tady většinou vám to ukazuje, celkově vám to ukáže. Já, vám to, já tady s vámi rozeberu všechny ty mody. Ať už na ně kliknu nebo ne. Tak tady, tady prostě si probereme úplně všechny statistické mody nebo prostě všechny ty čísílka, všechny ty modifikace, které tady jsou, takže, po, takže ně, někde tady dole budete mít čas, kdy začíná gameplay videa. Jo? Já si to tady zatím všechno odškrtám, že prostě nic toho nechci a budeme si tam dávat pouze ty modifikace, které chci a které uznám, že jsou legit. A budu říkat, proč jsou legit, a i když je tohleto na oficiálních stránce vgmods.com Tak vezmeme si to od začátku, tady máme značky nad cíly Osobně tyhle ty modifikace, a ty jsou vlastně k ničemu, protože když si vezmete, tak to je pouze text na, nad tankem nebo na nepřátelským tankem A myslím si, že tam ten klasický stačí, takže tohle to si vybírat určitě nebudu tak pak tu máme. Tohle to je celkově ještě furt samý. Pak tu máme panely okna v bitvě. Tohle to jsou panely se statistikama, jak ty panely vypadají tady máte s průměrným VNkem. Já si to zatím tady vidíte, že prostě je to podle čísel podle winrateu, podle u daného tanku, podle VN8, podle počtu zahraných bitev. Takovýhle detailní věci jsou k ničemu. Pak tady máme. Čistě jenom barvy s číslem od eh, modifikace od Cookie Babyho, že takhle se mu to prostě líbí. A já si myslím, že z těch všech možností to vypadá plus-minus stejně jako panel od XVM týmu, takže ten si tam hodíme, protože budeme používat XVM, aby jsme viděli barvičky. Což já bych vám nedoporučoval tuhletu modifikaci stahovat, jelikož vám to ovlivní váš úsudek v bitvě a pak když uvidíte třeba, že váš tým je slabší, tak budete kempit a najednou, najednou prostě váš tým překvapí, potahá to a vy budete mít co hovno. A nebo naopak zase přeceníte své síly, když uvidíte šanci na vítězství 60-70%, tak si řeknete, jo ty vole, to nemůžeme prohrát, narašujete to dopředu, chcípnete, pak chcípnou další fialky ve vašem týmu a jste prostě v řidi. Takže to bych nedoporučoval. Při nahrávání bitvy já bych tam dal asi ty nejsložitější statistický ty, když to je vlastně jedno, jestli jednoduchý nebo složitý. Abych si tam dal ty jednoduchý, přece nepotřebuji vědět ty názvy tanků, jelikož v té hře už nějakou dobu jsem a věřím tomu, že bych dokázal z paměti vyjmenovat všechny technologické stromy, teda krom těch, který jsem ještě nevěděl, kterých už moc není. Pak při zmáčknutí tabu, statistický tabulky, ty nepotřebujeme, protože tohle to fakt nevyužijem. Odstranit znak hodnosti, to si myslím, že... Jo, to si tam dám, protože, protože mě občas sere, jako když to tam někdo má, tak se na to nedá koukat. Odstranit vlajky zemí, to ne, to si necháme. I když, i když taky ne, já nechci vidět ty vlajky zemí, protože pak bych nadával ať už na český hráče, nebo na, vše, na všechny ostatní, nadával bych na Poláky a myslím si, že tohle to asi nemáme zapotřebí odstranit XVM ikony, to, to, bych si tam nechal, protože to vidíte, kdo má aktivní XVM. Vidí, vidíte v barvách, buď vidíte červený logo XVM, nebo takový ty oranžový, to, jsou, to je u lidí, kteří mají aktivovaný XVM. A pak vidíte bílý logo a to jsou lidi, kteří to XVM nemají aktivní, ale jsou přihlášený na stránce XVM, na který taky budete mít odkaz. Pak tu máme hráčský panel, to je furt to samý, to nepotřebuju, to jsou akorát v těch týmových panelech, to je k ničemu rozšířený panely statistika ve hře. Tohle to by, to, tenhle ten velký panel, to si tam musíte nastavit nahoře, myslím si, že to je Shift Alt a pak se to akorát prohazuje a ten velký panel bych si tam nechal tyhle ty statistiky a pak vidíte poměr poškození u daných vozidel, co mají ostatní hráči. Takže, no, no, taky, no já to tam nechám, stejně na to klikat nebudu. prý jednoduchý panel, on zajímavý. Pak další to máme nějaký úvodní mod, co to se kraje. Jo, to je, to je začátek předbytovou hádám. Ha, ha, hodíme tam asi tenhle ten. Bral bych to asi bez těch HPček, co? Nahodíme tam takovýhle standardní. Na seru na to nebudu tam žádný. Ukazatel HPček, to je celkově to je k ničemu. Nebo jako ně, ně, někomu to může pomoct, ale. Ale jo, dáme si ho tam, protože to ukazuje, který, který tank má kolik HPček. Uvidíme, jak, jak, to vyjde, no, jestli mi to vyjde na první pokus, protože většinou se mi to dost cere. Tak tady, tady, si dáme klasickou žárovku od Vixlem, aby jsme věděli, který tank už svítil a který ještě ne. To se taky docela dost hodí. Tak. Co tu máme dál? Výraznější označení počet zabitých nepotřebuješ. Zobrazit klanové ikony nepotřebuješ, klienta nepotřebuješ, to bych piskoval. Nějaký kruhy na minimapě, to pokud, pokud vám to pomůže, tak tady vidíte, když máte 50 metrů kruh kolem tanku, to vidíte na minimapě, tak to je autospot, já to osobně nepotřebuji. Pak tu máme maximální dosah detekce, což je 445 metrů, jak mnoho z vás tuší, kdo z vás ne, tak budu potom vydávat samostatný video o všech těchto těch herních mechanikách. Pak, to, pak maximální vykreslovací kruh, to je těch 564 metrů a to je prostě vším směrem váš maximální, já tomu říkám, radiový dohled, kterým prostě maximální vzdálenost, na, na jakou se vám dokáže vyrenderovat tank. Ale jak víte, z, z mnohých streamů, ať už ode mě nebo od jiných hráčů, tak dá se střílet i na tanky, který nemáte v renderu, ale je to, je to trošku složitější. Takže tohle to asi tam taky dávat nebudu, protože všechny vše, tyhle ty modifikace jsou ve hře už. Dynamický kruh, to je, to je, váš, to, je váš, dohled celkově u vašeho tanku, ale to už je taky ve hře. Tyhle ty všechny kruhy mě, mě osobně jsou k ničemu, zobrazit dohledovou vzdálenost v přistání, nevím, no, já si myslím, že to je, bylo by to moc pře, byly ty, tyhle ty modifikace, já si myslím, že to moc přebarví tu hru a změní to nějak, na, nějaký Star Wars. Ah, pohled kamery nepotřebuju, zobrazit ikony, značení, ne, Tohle, tyhle, tyhle, ty minimapy mě jsou osobně k ničemu, takže XVM minimapu já zruším, protože tyhle ty modifikace já nechci, protože to akorát přesírá tu hru a přesírá to tu minimapu a vypadá to otřesně. Pak tu máme nějaký hitlock, to si myslím, že už ve hře je, ale já, já bych bral, když by to byl ten hitlock s tou V8, což tu není, takže tenhle ten hitlock taky nepotřebujeme, protože to už je taktéž ve hře nahozený. Pak tu máme obdržený poškození, to je tak k ničemu, taky už to je ve hře. Tak, co tu máme dalšího? Tady máme akorát jedný pozice ukazatele, ukazatele efektivity. Pokud se nepletu, tak s tím jde hejbat, že si to můžete hodit třeba nad minimapu. Červený, zelený, tady je změna barev, barevného schéma. Pardon. Tady máme hodnoty ty XVM, tady jsou, tady vidíte, jak to budete mít podle barviček podle Votlap s dvěma červenými barvami, že prostě tohle to, to jsou cel, celkově procenta hráčů, jo? že když máte třeba 300 až 450 venus, jsem tak jste lepší než 6% hráčů, když máte 2000 až 2449, což mám já, tak jsem prostě lepší než 99% hráčů, a nebo pak tu jsou i le, lepší hodnoty, nebo v průměr, to, těch 900 až těch 1200 je prostě průměr, ale to bych si rozebral v nějakým samostatném videu. Pak to mám nějaký další hodnoty, který to ukazuje podle, podle jiných statistik. No? Podle fuky Babyho je 18 až 2500 zelená, 1300 až 1800 je prostě gůta. Tohle to už je taková oranžová, No to, to, Ta žlutá se úplně nepovedla. Já si tam hodím statistiky od Votlabs, protože hrát tu sebe vidím modrou barvičku. <laughs> uvidíme jestli je tam rozdíl mezi těma schématama tam asi, já si dám asi tuhletu protože to je jejich originální statistika a, a ta červená je prostě červenější a tmavší a ne, není to vůbec žádného důvodu, že bych chtěl nad nikým machrovat pak tady máme ikonky šestého smyslu, že se vám ukazují prostě jiný, jiný ikony což já nepotřebuju prostě mně stačí, že ta žárovka prostě funguje, to je jediné co potřebuju vědět, Zvukový upozornění na to, že jste se spotnuli, tak to, to tak tež prostě nepotřebujete, protože máte tam žárovku, která si myslím, že funguje víc než dobře. Pak tu máme skryt ikonu prémiový obchod v garáži. To jako s tím novým obchodem, nevím, skryt generálčet, to, to jsou prostě takové věci do garáže na no. tlačítko ceny v technologickém stromě výzkumu. Já si myslím, že to už tam tak je znaky mistrovství. Nepotřebujete odemknutí zlaťáku, zamknutí zlaťáků, konverze zkušeností automatické vybavení, to je prostě, za mě to, to jsou věci k hovnu. Pak si dáme tři řadou garáž, jelikož už mám v garáži přes 100 vozidel, tak si myslím, že se to docela hodí. U, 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 těch znaků v garáži si můžete dát celkově statistiky, co u toho jsou, tady máte bitevní týry, že, že, vedle týru se vám ukáže battle tier, což je 9 až 11. Bitevní týry si budeme vysvětlovat taktéž v, v nějakém videjku. Pak tu máme úspěšnost a tady to máte i společně s gunmarkama, takže já si to s těma gunmarkama nechám, protože v garáži uvidíte gunmarky u svých tanků. To si tam nechám. Pak tu máte malou garáž, to se většinou používá u nižších rozlišení ve hře, když máte třeba nevím, nějakých 1368 na 800 nebo máte 1280 na 720. Když máte takový nižší rozlišení než je Full HD, tak vám to bude ukazovat malou garáž, což já nepoužívám přece jen to. Full HD mi stačí, takže tohle já nepotřebuji. Průhledný pozadí garáže, to si myslím, že je zbytečný, tady, že, to, že, tam nemáte pozit, že tam nemáte posádku, že tam máte takový levin rate. Tohle to všechno všech v těch dalších statistikách. Tady, tady jsou přebarvené rámečky, jelikož mám rád červenou barvu, tak se nahodíme červenou barvu. Pak tady máme týmový VN8. Když se podíváte, tak to je prostě šance na vítězství podle vn 8 takže tuhle tu modifikaci já si do hry dávat nebudu, protože tam je k ničemu. A pak tu máme nějaký ten aim pro Artiny, který vám ukazují prostě čas letu, jak dlouho poletí vaše rána k cíli, což za mě, já osobně když hraju Artinu, tak to, to hraju podle citu, prostě podle zkušeností a ne, nepotřebuju žádný tyhle, protože kdy, když tam máte dobu letu ty rány od Arteny, tak pak musíte počítat, jakou dobu prostě jede ten, rych, ten tank. Jako. A myslím si, že pokud se to naučíte, to nějak chytnout do ruky, tak pokud budete Arty nařit, což já vám nedoporučuju, tak prostě si to chytnete do ruky. Pak tu máme celkově tyhle ty modifikace na opravy. Zobrazit ukazatel času oprav, to si myslím, že je docela fajn, to si tam dáme, protože vám to ukazuje, když vám poškodí pás nebo vám poškodí nějaký modul, tak vám to bude ukazovat, jak rychle se to spravuje. A je, kolik zbývá do toho. Dáme si tu ukaz, ukazatel týmových HP, protože to je docela fajn, když hrajete a víte, že máte víc HPček a když prohráváte třeba o dva tanky a vidíte, že máte o 2000 HPček víc, tak víte, co si můžete a nemůžete dovolit. Tak pak tu máme oblíbený server, to je k ničemu, barevný zprávy, to je k ničemu, XVM, jo lidi, tady máte s klanovými logy, jo, tady máte prostě loga klanu, a bude, bude tam s jistotou i logo vašeho klanu, ale nedoporučoval bych tohle stahovat, protože máte soubor, který má 114 MB a stahuje to pouze soubory, který mají 8x8 pixelů nebo nějak takto, nebo 10x10 pixelů, takže jeden ten soubor má třeba 9 KB maximálně. Takže vy si stáhnete loga třeba z 100 000 klanů nebo nějaký takovýhle hrozný číslo, a jelikož váš disk je prostě. Váš disk prostě počítá s tím, že budete promazávat třeba 20 souborů za vteřinu. Takže i když váš internet tuhle modifikaci stáhne lusknutím prstu, tak vy pak budete mazat třeba hodinu nebo dvě hodiny. Takže tohle bych opravdu nedoporučoval stahovat. Vím, to ze zkušeností. Používal jsem to před nějakou tou dobou. Pak tu máme zvuky při nabíjení děl, to si myslím, že. Kdy, když, by, když, bych vás chtěl trošku potrápit, tak tuhle, tohle, tenhle ten zvuk bych si tam dal. Do it. Do it. <laughs> je prostě, když máte nabitý dělo tak vám to něco zahlásá. X zvuky nepotřebuje. To, jsou prostě jenom předělaný zvuky, no, když třeba hoříte, nebo když někoho zapálíte. Nebo když někomu ustřelíte, věž, někoho zabijete, tak prostě tak to jsou prostě předělané zvuky in-game. Modpack bez XVM, tady jsou prostě modifikace, které jsou, když nemáte stažený XVM -ko a nemusíte je mít stažený, takže vám to prostě bude changeovat tyhle ty věci, což já zatím ikonky tanků nepotřebuju, to mi je k ničemu, tady jsou další ikonky tanků, já osobně bych si vzal akorát i, i, protože ten standardní je takovej hnusný, tak já bych si vzal svůj oblíbený Giacin, což je modrý doměřovací kruh je to, je, pravda, je to takový atypický, někoho z vás to můžou bolet oči, ale mně se to zdá, že to je docela fajn. Pak tu máme serverový zaměřovače, to já nepoužívám. Pak tu máme klasický zaměřovač, se kouknu, jestli je tady ten můj. Ten můj oblíbený, tady vidíte, že těch zaměřovačů je opravdu hodně, že ty skoupy všechny vypadají úplně jinak. Každá, kde pak to je? Věřím tomu, že ten můj tady je. A nebo standardní zaměřovač, akorát v bílém provedení, to vypadá taky docela fajn a nevypadá to, že by to bylo nějak přehnaný. Pak tu jsou rů, různé typy, že tady máte prostě rů, různé pře, přehnanosti. Tady máte z Warplanes nějaký Taipan či co, taky Hardscope, to vypadá taky docela slušně, není to nic přehnaného. Pak tady má, máte klasiku Jimbo, který, což dřív používal každý já si vyvemu akorát kruh zaměřovače, že chci tenhle ten, ten modrý, jinak nepotřebuji nic jiného. Tady vidíte, že ty, že ty zaměřovače jsou fakt, některý jsou fakt přestřelený, jak hovado. Tak já si to tady vyškrtnu, že nechci celkově ten zaměřovač. Jo, takhle, já si, to musí, já si nějaký ten musím dát, abych tam měl ten doměřovací kruh. Takže já si tam dám ten bílej, kde to bylo. No, na, no, na, no, na, no, no. Ty je takový, takový to, když prostě něco ztratíš hnedka. Ně, nějaký standardní, tohle to vypadá minimalistický, tady vidíte počet HPček, počet nábojů na reload, ale je, je to prostě málo vidět, je to prostě nevýrazný, takže tohle to určitě ne. Tak já bych si tam dal čistě jenom ten bílej. Problém, že já jsem slepej, tak si tam dám tohleto a kruh zaměřovače si tam nechám taky bílej, aby, to, aby, vás to ne, nebolalo, aby vám to nedráslo oči vlastní z pohledu arty, já si myslím, že to asi, že to asi oceníte, že to si tam dávat nebudu, přece ty Artiny nejsou něco, co bych chtěl hrát, Battle Assistant to nepotřebujete, to už je ve hře, indikátory poškození to nepotřebujete, to už je ve hře funguje to líp jak tyhle ty, si myslím. Nějaký indikátor směru objevených vozidel. Tohle to už bych řekl, že už je do, tohle to je mod, který je trošku na hraně, protože vás to zvýhodňuje vůči ostatním hráčům, protože ostatním hráčům prostě se neukazuje, kde se spotnul tank, takže vy jakožto hráči tanku musíte prostě pozorovat minimapu, abyste věděli, kde se, kde se co spotne, takže tenhle ten mod, já bych řekl, že už je prostě, že je to na hraně prostě, no. Tady spot damage, spo, spotovací info, Barevný označení zásou to nepotřebujete, směr nejbližšího nepřítele, tohle to už je, za, za mě tohle to je na hraně podle VGčka, ještě ne, ale furt vám to ukazuje, kde je nepřítel a když vidíte za, zelenou čáru, tak, tak, toho, tak ten nepřítel na vás nemůže, pokud se nepletu a když vidíte červenou, tak ten nepřítel na vás může, takže vy můžete na něj, nebo, nebo to je naopak, takže to je taky taková docela to uchylárna za mě. Tady máte obrázky obdržených zásahů, to je prostě k ničemu. Indikátory posádky, to je taky k ničemu, to akorát přespamuje ten obraz hry. Pak tady máte indikátor lagu, což si myslím, že není vůbec zapotřebí. Co tu máme dalšího? Legální verze. Tady vidíte, že tady máte rozšířený Auto Aim, jo? A, to, a pod tím máte prostě plus legální verze. Jo, tak, tak jo, no, tak to potom, jo. Takže mody pro pomoc se, se zaměřováním, to bych jako úplně nedoporučoval. A tady vidíte, že i ty mody, prostě, že modifikace z oficiálních Wargaming stránek nejsou na tom úplně, co se týče tohohle. Tak, za, za dobře, takže vidíte, že prostě VG ty mody nekontroluje. Já si myslím, že by to tam absolutně nemuselo být. Tady panely poškození modulů, to vám akorát bude srát pohled, neuvidíte nic. Info o VN8, tady máte různé statistiky, třeba kredity, kolik dáte za munici, kolik máte, kolik máte mít damage, kolik máte prostě VN8, kolik máte efektivitu v, but, v bitvě, která stoupá, hlavně teda s dekepem a kepem základny že já osobně z tohohle bych používal akorát VN8, ale abych vám prostě demonstroval tu VN8, ty M4615, no jo. Tak to má, pak tu máme ukazatel týmových HP, který už jsem si předtím vybíral, takže by se to různě překrývalo, takže tohle to bych si tam určitě nedával, protože pak vám, pak vám tam budou prostě se překrývat modifikace a bude to vypadat pěkně na hovna mod na ukazování prémiový monice, to si myslím, že je docela šit, protože vždycky, když to vlastně co střelí goldem, tak vám tady budou lítat prskavky kolem tanku, jak na Silvestra, což asi nechcete. Informace o doplňcích, to si myslím, že úplně k hovnu, to je, kdy máte aktivní doplňky, jaký se vám nabije náboje, že to máte prostě zvýrazněný, což si vypadá to nablití a prostě nechceš to. Ukázat to o penetrace, Tohle to je prostě hitmarker. Jo? Kdo z vás zná z Call of Duty nebo z podobných her z Battlefield nevím, jestli to tam je. Tak když tef, když trefíte tank nebo když trefíte nepřítele zrovna v tom CD, tak tak vám to prostě vydá takový zajímavý zvuk a prostě vám tam vyskočí křížek. Ale ne klasický křížek, prostě je šikmý křížek, jak vidíte tady na obrázku. On to tady můžu ukázat celkově na, na velkém obrázku, takže tady se vám prostě vyhodí křížek. Takže ten ukazatel penetrace já se nechám, protože jsem na to zvykli z těchto těch her. Tak pak tu máme omezovač FPS, což si myslím, že k ničemu. Odstranění mlhy, to vám zvyšu. Odstranění mlhy, to bych si tam asi dal, plus maximální dohled. Ono tohle to zvyšuje FPS, protože ta mlha ty FPS žere jako svině, takže to bych si tam asi dal. Průhledný znaky, to nepotřebuju. Odstraňovač otravného od obsahu gunmarky, kamufla, že to nepotřebuje odstraní, vysoké detaily to nepotřebuju. kru, kouř výfuku, ty detaily mám všechny stejně stažený, takže to, ne, takže to tam nepotřebuju. Tohle to jsou modifikace, které by vám měly zlepšit FPS ve hře, ale pokud si stáhnete ty modifikace, co jsou nahoře, tak vám to stejně bude žrát FPS, takže pokud chcete zlepšit FPS ve hře, tak doporučuji stáhnout tyhle ty modifikace, ale na ty ostatní se vykašlat. Pak tu mám garážový módy s volnou kamerou, to nepotřebuju. Různý barevný ikony dle tříd, arabský ikony, to prostě nepotřebuješ. Jsou takový ty modifikace, které jsou k hovnu, H HDR v garáži, jo, to je. Všechno vám to bude akorát žrát výkon počítače, tady můžete mít různou animovanou posádku, jakože animovaných postav. Pravda, že hromadu z těch postav znám, sorry, jako. A Dal, další věci, které jsou prostě k ničemu. Extended Blacklist to já si osobně vezmu, protože vám to zvýší kapacitu prostě Blacklistu na 100 000 lidí, takže to vám už stačí bohatě a jelikož já mám na Ignore listu 11 osob, tak tohle to potřebuju. Manažer záznamu bitev to je k ničemu a hlavně vám to hrozně bude zpomalovat na čítání počítače, protože když si zahrajete nějakou bitvu, tak vám se tam bude ukazovat, jaký tam máte výkon a můžete si to hnedka uploadnout na Wattreplace, ale fakt to žere hrozně výkonu procesoru a ramek, takže to bych nedoporučoval. Pak tu máme osobní mise, které se vám ukážou v bitvě, to vám zase vám to přeplácá celý monitor a myslím si, že kdy, když si dáte shift nebo tap nebo jakým to bylo znakem, tak pros, na klávesnici, sorry, tak vám to bude ukazovat prostě v bitvě, kdy, když, vám, když, vám, to tam ukáže tým, tak po, prostě pod tabulkou týmu vám to ukáže postup ve vaší misi. Pak přepínač regionu, to je k ničemu, automatický návrat posádky, to je taky k ničemu, vybavení a skily posádky, to je prostě akorát vám to ukáže procenta, který vám to přidáváte, za mě to je taky k ničemu. Pak tu máme nějaký jasen statistiky denní, tady máme jak vidíme tak základní jasen nebo bez úprav, tak už to funguje v češtině, takže to jsem docela rád. Takže bych tam nahodil tohle, asi ty základní statistiky, ono to ukazuje celkově stejně, jako to ukazovalo dřív, a tady máte celkové statistiky, to si ukážeme samozřejmě pak ve hře. Takže si tam dáme tyhle, protože už mají češtinu v sobě, to dřív neměli. Je pravda, že už jsem to dlouho nestahoval, modifikace balíčky zvuku děl z verze 9.13, nevím, jestli chci, asi ne. Pak tu máme nějaký hlášky, máte tady přepínání hlášek, že všechno bude v japonštině, všechno bude v češtině, což jako nechce, že změní hlasy na ženské, mužské, sabaton, bufon, valkýra, to jako asi taky nechci, pak tu máme hudeb, hudební prostě setupy, že, se vám tam, že místo klasických písniček, co vám tam nabízí, nabízejí mapy, tak se vám tam budou přepínat prostě písničky jako od třeba Two Steps from the Hell nebo From Hell, pak tam máte nějaký epický hudební balíčky, pak tam máte hvě hvězdní války, což jako prostě nechceš. Pak tu máme mody i hit zóny. Tohle je taky na kraji, ale rozhodně to ne, není jako některé modifikace, které jsem zmiňoval v zakázaných modifikacích, takže tady máte prostě pozice, že prostě v tomhle prostoru někde se nachází střelec, takže, ale, což ale neznamená, že když střelíte prostě do středu sem, takže zabijete tomu tanku střelce, prostě ten střelec má nějaký svoje HP, nějaký modul HP, a to se vztahuje i na posádku, a to, že střelíte sem, neznamená, že toho člena posádky zabijete. Ne, ne, nejsou to ty 3D moduly. Pak tady máte různé remodely tanků, že ty tanky vypadají prostě jinak. Tady máte třeba předělaného předělanýho toga nebo předělanýho badgera. Je to docela úchylný a opět hraje to FPSK zabírá to hrozně moc místa, zabírá to 1,6 GB, když byste chtěli všechny tyhle Máte fakt, je toho hromada těch modifikací tady, takže já speciální skiny u tanků opravdu nechci, takže tohle to si vyškrtnu. A teďka už tady máme minimapy, máme tady alternativní HD minimapy a tady HD obrázky minimap. Já si myslím, že tohle není zapotřebí na minimapy. Já si myslím, že ty mody, které jsou na minimapu, tak bohatě stačí Vylepšovač plus od Tweaker. To, je, to vám prostě bude zvyšovat ty FPS. -ka. A to jsou externí modifikace, což vám dostáhne stáhne nový program do, do tanku. Takže já jsem si tady vybral modifikace, které zabírají 39 MB na disku. Takže já si dám tady prostě standardní nastavení, nainstalujeme to, což je docela rychlý. A mezi tím si můžu otevřít stránku motixwem.com, na kterou opět budete mít odkaz v popisku, kam se přihlásíte přes svůj World of Tanks účet. Dáte si akorát potvrzení přístupu, oni, oni vám akorát prostě pošlou u, oni pošlou u té stránce údaje, který máte u tanku a vy si tady nastavíte setup, co tady chcete, jestli chcete. V základu je tady rating podle VG hodnocení, takže vy si to nakliknete na VN8, dáte updatovat statistiky, ono se vám to uloží a budete to mít prostě podle VN8. Já si to tady chci nakliknout v angličtině a tady máte všechny statistiky, které chcete, statistiky pro spojence různý chat v bitvě, hodnocení, prostě všechny věci, které chcete mít, takže flag, já, já tady mám defalutní nastavení, ale můžete si tam dát třeba jinou mapu, nebo, nebo, to i to co, se vám bude, to, co se bude zobrazovat ostatním hráčům, prostě je váš jazyk, takže můžu si tam dát Czech Republic, takže bude sranda, lidi mě za to budou flamit v chatu, protože ono často hráče flamí v chatu, tady máme tady můžete darovat prostě aslinovou motopaku nějaký ty peníze, sorry jsem chudej aktivovat statistiky ručně je to prostě zapotřebí se přihlásit na, na, na tyhle stránky aktivovat statistiky, prostě tady si ty statistiky nastavit, protože dřív to fungovalo bez té bez aktivace, ale jelikož vidíte, že to používá více jak 3,7 milionů hráčů, tak na to nebyly servery, tak dáte si dokončit a máte to, easy No lidi, takže tohle to byla první fáze tohohle videjka a teďka se pustíme do toho gameplay, takže já si pustím tanky, udělám tady menší prostřih a koukneme se na to. Tak už jsme ve hře, jak vidíme, tak tady overlay hry vypadá úplně jinak, nebo z, z části to vypadá jinak. Tady máte různé ty statistiky, jak vidíte, tak máte tam průměrný damage, pardon, máte tam počet bitev, průměrný winrate, průměrný gunmarky. Pak když se kouknete sem, tak tady uvidíte statistiky, že musíte prostě zahrát nějakou tu bitvu, aby se vám tam ty čísilka ukázaly. Kolik jste vydělali, kolik jste prodělali. Hrubej příjem, to je to, co jste prostě dostali v čistém zabitvu. Pak tam máte výdaje, do kterých se nepočítá nákup tanků. Počítám, počítá se tam prostě munice, kterou nakoupíte, opravy tanků a podobně. Takže já si tady nakliknu tu 4615. A zahrajeme si pět bitev, abych vám ukázal prostě, proč to na ten tank nazývám jako fialo, fialku prostě. Já si k tomu nejspíš pustím asi zálohy na kredity, protože to bude asi hodně stát. Bude to stát hodně kreditů. hádám, že hoďku, hoďku by to mohlo stačit. A pustíme se tedy do toho, no. Tady máme ještě nějaký zprávce záznamu replayu, Já jsem to nestahoval. Two hours later. Tak vítám vás opět ve hře, máme tady tu, tu, toho petna, máme puštěný zálohy, takže to nebudeme prodlužovat a jdeme do bitvy. Akorát lo loading do bitvy budu přeskakovat, protože hádám, že vás asi nezajímá, jak dlouho budu čekat na bitvu, takže... Takže už vás vítám v bitvě, jak vidíte, tak máme staronovou mapu Plzeň, předělanou do HD modelu. Já osobně si kouknu, jak vypadá gameplay na téhle mapě, jak vidíte, tak můj setup náboj, tam je hlavně APCRka a rozjedeme se tedy někam, jak vidíme, tak těch 60 fps to dává, takže aspoň něco pozitivního. Tady vidíte, že nastavil jsem si tam prostě čes, českou tu vlajku a už mi, ta, už mi chodí pozvánky do chaty. Ze startu já osobně nevím, jak se tahle mapa, ještě jsem to nehrál. Co se týče V8, tak vám to hodím tady nad minimapou, byste to nemuseli nikde hledat. A koukneme se, jak se hraje teda tahle mapa. AI, 50 fps, tady velký prostor. Tak se na to koukneme, no. Já osobně netuším, jak se to bude hrát, takže si to tady nejdřív vykempíme. Jak vidíme, tak, tak už jsem tady přespotoval Leoparda, který si tam, který se tam skáče. Kašta. Tak co, Leoparda, ukážeš se mi? Fakt netuším, jak se tahle tam má hrát. Jaj. Z tohohle důvodu prostě radši hraju APCRka, protože prostě jsou rychlejší. Ne, jak vidíte, tak prostě ty AP, co mají těch 210 peněz, tak 218, tak na tu dálku to neprobíhá ani osmičkový métko, takže to není nic optimálního. A hádám, že tady už budou vykempeny někde nějaký TD, protože ta sama dostala za 3 kila, takže ta, tahle ta mapa se bude fakt hrát pasivně. Nebo respektive bude se muset hrát pasivně, což není úplně optimální. Tak, B3 si tam furt hraje s tím Leopardem a mě to tady začíná pěkně srát. Lidi, co budeme dělat? Rozjedeme si někam, co? Asi to tady asi budu muset obět, ne? Seru na to, pojedu tam středem. Jak největší, ge jak největší geroj tohle, to bych vám opravdu nedoporučoval. No tak právě jsem se rozjel dopředu a teďka se mi tady spotne vezet 14 nevím jestli má full HP. Jak vidíme, jak jsem přespotoval jsem na kopec Skorpiona, tak doufám, že ho něco nahytuje. Nice, 4 kila, dobru, tak koukneme se tak, ten, tenhle řízek je vystřelený, takže já mu stíhám dát dvě rány. Protože on nabíjí pomalu. A no, tak, zkusil jsem to na poklop, nevyšlo to bohužel. A projíždí nám tady přes Open Leopard PTA. Tady to budou hodně zajímavé pozičky. Si tady zkusím vět trošku přes horizont. a vím, že se tady určitě spotnu. Hej, he O oh, jak mě propáralo do věže, jak vidíte, tak ten tank nemá úplně pancíř. Nevím, kam mě to probil, protože se mi to neukázalo. Bohužel, ale vidíte, že prostě... Zatím mám jenom 8 kýlek, no, to, co se týče V8, myčky, tak to je 400, což není úplně optimální. Tak, jedna rychlá rána do pásu, myslím, že ten Panzer 7 by do něj mohl vystřelit. Nebo co to tam bylo. Nice, Spot, spotuju tady ty tančíky, takže... Rána do boku, nice, já tady zkusím překrýt tu samou, protože má přece 6 HP, čeká je tady hodně zapotřebí. Dorazím si ho. Teďka se nám tady z boku ukáže ten mod. Já bych potřeboval, aby ten moc ho vyřešil. Jo, ale co je, co je, pozitivní, takže ten mod nejde na nás. Tak kdyby se nás chytnul do korosu, tak by to nebylo úplně nejoptimálnější. A jestli dorazíme 44, protože jsem kouká, kouká na nás jak z jara. Tak, co, co uvidíme tady? Tady by i někde leopard, takže já tady píkovat nemůžu, protože by to nebylo úplně optimální. Ty naši už tam snad zabijou to metko. Jak vidíte, tak hraju na 40 fps s tím nahrávání, protože to musím nahrávat přes to. Musím nahrávat přes procesor, takže ono to žere hodně výkonu procesoru. Takže aspoň vidíte, jak hraju se slabším výkonem počítače. No. No tak teďka ty, jestli chcípneš, tak to nebude úplně optimální. Ty seš retard, Ježíš Maria. Takže já tu zůstávám sám v jedna versus hodně tanků, jo. Hej, vidíme, že samo asi mě chce chytnout přes trek, což mu vychází. První rána vychází od Leoparda PTA, jak vidíte, tak zvuk obdřeného zásahu jsem opět neslyšel, protože prostě Wargaming. Tak, Samoa dostává ránu od škorpiona nebo od čeho co. Pokus o ránu la leoparda nevyšel, ale vím, že mě tady kavruje škorpion, takže s tím by určitě být problém nebyl. Tak, zbývá nám 470 HP, což znamená, že vezetku mě má na jednu ránu a zatím mám 2000 damage, no tak to není úplně, to není úplně ta síla. To není ta seranda, co jsem chtěl předvádět tady. A jak vidíme, tak prohráváme o 2000 HP, škorpiona jsem spotnul, ty naše by ho mohli zandat. jak vidíme, tak náš škorpion se pomalu sune tady po té zelený, takže to je dost fajn, že on ví, že má prostě věd. Že já zkusím zandat škorpiona na blinda, což se mi nejspíš nepovede. Že si najdu sem do téhle pozičky, zkusím tam vystřelit, není tam. Já si musím počkat na ten svůj tým, protože už jsem fakt na ránu od těch tanků, co tady jsou, protože to VZ má 490 alfu škorpion taky. Že by to nebylo úplně nejlepší, ale stále se musím prostě pohybovat ku předu. Já nesmím ticknout hit prostě. Teďka už. Dobrý, no. No, ta rána na vanu neprošla. Nice, nakonec ho ten beatchet dorazil. Takže to máme teďka to TDčko. 3, 2, 1. Nebyl tam. Tak a já se musím vracet zpátky, protože jak vidíme, tak na HP údajně prohráváme, takže to musím odsuť otočit. A hlavně to, co teďka dělá ten Betče, to není úplně ideálka, ale nakonec Scorpion zdrhá, takže je vidět, že tady fakt žádný ten tak není, takže se musíme rozjet dopředu. A já se začínám bát, že už se nenastřílem, no, takže tahle ta mapa, můj, můj první pocit z této mapy není úplně optimální. A že na Blenda jsem nic netrefil, takže to VN jako 2300 to není úplně něco, čím bych se chtěl chlubit na tohle určitě neuvidím, jak to mapu předělali. No, tak to je sranda, tak to. Naše první bitva není úplně nejoptimálnější. Jak vidím, kombinovaný poškození něco málo tam je, ale není to úplně něco, čím bych se chtěl někde chlubit na nějakých sociálních sítích. To fakt jako, že ne, no. Škorpion si tam najel na sebe vraždu, prostě na střed, nevím proč. Tady, tady tyhle ty. Jo, jde to ještě zbořit, nice, takže já tam můžu věc z toho midu a začít se tam starat o ty škorpiony, protože killy VNK přidávají taky samozřejmě. Takže si sem vědu. Nebudu se toho bát, že Samozřejmě. Si tady počkám nejspíš. Osobně nevím, kde je ten druhý škorpion. Nevím, kde může vět, takže já si chvilku počkám radši. Bude, to, bude trošku jistotka. Tady přejedeme dorazíme si ho prostě dozad a dojedeme si ještě pro to VZ. -ko. A, nej, a, nejlíp dát tomu VZ ještě ráno. Betčet se postará o škorpa, takže já bych měl jednu ránu z VZK určitě přežít. Takže VZ, couvej, seškámo, seš, kámo můj frajer, jo? takže já si tě tady treknu, najedu ti dozad, začnu, do, začnu si tě tady kroužit, ty mě určitě nedáš za 470, jako ještě mít nemůžeš. Dokonce mě cinka, dávám, dávám ránu na vanu, easy. Tak, netoč se na mě, jede sem tank, no, nevadí. 15-7. vytřískal jsem z toho tě, ty 3000 7, ale bylo to vo ano, nebylo to žádný easy, musel jsem se tady dost vohánět, abych ten damage prostě nasázel. Jak vidíte, tak jsem střílel APC, protože první ráno prostě cinknul jsem osmičkový metko, takže to jako osmičkový metka cinkat nechceš, plus ty rány na to VZ, některý byly taky pofiderně na to devítkový VZ, nebo tak, takže tady vidíme, že do, do té dešek jsem nenastřílel, takže ty mise jsem zatím nenadělal, takže co se týče výkonu v bitvě, tak byl jsem top tier, hrál jsem proti osmičkám, měl jsem zahrát daleko líp, protože zaměl za mě osobně tenhle výkon v bitvě nebyl nic moc a když se koukneme celkově pak na výsledky na čísílka, tak to máme nějakých těch 4400 V no a jak jste viděli, tak jsem se ani moc nesnažil a přišel jsem o 32 000 zálohama, no, takže honění čísílek stojí hodně kreditů, ale pokud chcete být fialový, tak jako devítkovýho petna doporučuju, no. Tak, už jsme zase tady, už jsme zase v bitvě, jak vidíme, tak tady máme prostě v bitvě artináře, který už má 2300 bitev na artině. No nic, takže jak to zahraju tady, teďka už tady máme desítky, máme tady jednu artinu, ale máme tady murovanku, takže já si rozhodnu na první ránu zase si nabít nějaký to AP a zkusíme si najet klasicky na nástřel, jak vězdím většinou na téhle mapě. Tak VZ -ko jede s náma, T57 Heavy Light, LTT Bug, T92, všichni... Všichni jedou prostě tak, abych se nastříl. Já osobně ten tank se nedá hrát extrémně aktivně, jak jste viděli, tak to propáře úplně každý shit. Takže le, lepší nejspíš si vždycky ze začátku najet prostě nějakou, abyste si mohli dát nějaký ty rány. Je to takový docela dobrý. Vidíte první rána do Petna, který to úplně nepotahal, ale problém, že on je ten betčet, nebo první rána do, do bečeta, sorry, sam? který to úplně nepotahal, takže já si sem najdu do křoví. Myslím si, že teďka už bych teoreticky svítit neměl. Akorát, že Betče tady střílí... Betče střílí po mně. Sorry, kecám Takže tady už si zajedete za double bush a máte prostě klid od těch tanků. Problém je... Problémem budou ty tanky tady na midu, který se odsuť nehnou. Hlavně to VZ, což je prostě heavy. ten, ten, se o tam ani nemá šanci úplně hnout. Takže já bych potřeboval nějakou aktivní ty naše lighty. Takže tady rána do Betčeta jsem se netrefil, bohužel. Bečet znova najíždí, čeká tam, čeká tam, prostě nevidím na něj, bohužel. Já si tady zase musím zajet hloubit zpátky za tu T57, protože ona, ona, neví, jak to vypadá tady. Takže tady už bych měl být za křovin, takže rána do VZ do boku prochází, nespotuje mě samozřejmě, protože mě ani nemá šanci spotnout. Ta už na pásy, na kolečko, hezký. Teďka se nám tady spotou ty tanky na midu, a, nebo na, na medu midu, prostě v lese. Já bych tady, tady na mohl koukat, ale nespotnul jsem zatím nic, takže si počkáme, než tady si zacouvá VZK, dám mu ránu, teď bych se měl určitě spotnout, nespotu, zajímavý. A to VZK tam stále stojí a za, vypadá to, že začíná být nasraný na mě. Bečet nám utíká, nám tady projíždí dozadu, to je docela divný. A vypadá to, že jsem tady nechal si chcípnout svůj tým, bohužel. A už to máme pouze T57 Heavy, což není úplně good. Takže VZ tady můžu střílet doprava, protože na tu druhou stranu zatím střílet nemůžu na tyhle tanky, protože ještě daleko neprojeli, ale já se budu muset odsuť pakovat a tu T57 tady nechat, protože ten náš tým to jako prohrává na všech frontách, bohužel. A pokud si chcete v bitvě někdy nastřílet nějaký, nějaký pořádný ranec z damage, tak musíte prostě Musíte furt jezdit a musíte se furt pohybovat. i když ta 57 to tam dává, a ty tanky už tady jsou jenom dva, takže já se sem rozjedu proti nim, no. Takže nakonec se vracím a nakonec pomůžeme té 57 protože to vypadá, že to má ještě nějakou naději tady. Pro to nám nejspíš zabije konveje, což by bylo moc fajn. Takže já si sem najedu, zkusím, zkusím to nějak vyřešit. Doprdele, tak to jsem nestihl, bohužel. Takže tebe si zabiju. Rozhodně nebudu ramovat v na jedničku, ale vím určitě, že Centurion jednička mě jako neustřílí. A vím, že to je 57 už na něj může, takže to je easy chill. A teďka se rozjedu sem pod horizont, protože Artyna na, na mě už určitě míří. Useless tier 10 bots, to jako nevím no většinou, když takhle někdo piskuje, tak je sám špatný hráč. další náboj už nabím určitě APC, protože už tady máme stav 7-9, což prohráváme, což není úplně optimální, takže tady přes horizont nic nevidím zatím. To VZ, -ko. nice, ukaž se, ukaž se ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou, ukaž se. No tak, kde se ještě hajzla? Nevidím tě. Já si tady budu muset počkat teďka chvilku, jelikož. Naš, naše HP, našeho týmu teďka má hlavně ta T57, která by měla zabít to VZ111 4. A tady se nám spotuje na klous VZ111 na 4. Ukaž to. Kde pak jedeš ty hajzle? Nevidím tě, škoda. Tak a já budu muset nejspíš spotovat, protože tam mám výborný dohled u tohle tanku, tak budu muset nejspíš spotovat pro tu naši T57 heavy aby to ustřila. Teď jsme v situaci 2 vs 5, což není úplně to nejlepší, co by mohlo být. Takže já si sem najdu zpátky do toho křáku, protože bych tady měl ty tanky spotnout. Tak vidíme, tak T57. Počkej, co? Ten jak se spotnul, rychle, despotnul. Halo. Spotting system VG. Takže tady jedna vobyč rána do bůčku, Tady vidíme, že najíždí nás sem Škorpion G, což já ho dorazím, protože nemám problém vyjíždět přes věž. Takže vidíme, že prostě borec je bez šance, tady nám, se nám spotuje T92, která si myslí, že nesvítí teda. První rána nevyšla, já si tam musím najet na agro, takže T57, ty si tu počkej, já si, do, já si ho jdu vyřešit. Já si myslím, že ta 57 nabí, takže musím vjet a zabít to VZ, protože teďka napí. Tak, bet, já do prdele. Takže teďka nám tady je jeden agro baťák, který ho budu muset zabít. A Arty na mě doráží. Bohužel, no. Bohužel to nevyšlo. Já jsem měl nejspíš dorazit to bedčeta, no. Tak tady jsem to asi posral. Škoda, no. Tak. Uh, teďka jsem se trošku zafunil, protože teďka už ty nervy trošku pracovaly. Myslím si, že kdybych měl více FPS, tak by to bylo možná lepší, možná bych si to víc všiml, ale jak to komentuju, tak se musím soustředit ještě na nějakou věc navíc, takže to není úplně... Uh, takže jak vidíme, tak já, tak to je 57, to zahrál, já jsem to zahrál, tam mám 1600 basex nebo 600 base expo, já tomu borcovi napíšu, že to po, že jako nice try, že, že jako snažil se. Já mu řeknu, že jsem to prostě zahrál na hovno, protože to je pravda a když se koukneme ve finále na, na výsledky, co se týče v 8 tak zase tam máme 4,5 tisíce, takže já si myslím, že docela na pohodu a ani jsme se, za stolik jsem se nesnažil, ne no, protože se tady snažím ještě vám okomentovat tohle videjko, no. Tak máme tu další bitvu, tentokrát máme tady studánky mapu, teď nebudu to teďka přeskakovat, máme, jsem tady zase top tier hralu proti osmičkám, tak uvidíme, co to tady dopadne. Tak, jak se to tady hraje, ty vole, vím, že tenhle ten kopec je na píču. Sorry za můj slovník, ale fakt tenhle ten kopec je úplně o ničem, protože když vyjedete, tak, tak vás tady odsud zmidu spotnou, no. Takže to není úplně nejoptimálnější. Plus ten tenhle ten koridor na začátku, ten je taky k hovnu. Co mají za heviny? E75. -ku. Já budu muset je nejspíš asi... Do, do, toho, mi, do, na tu pozici pro Heaven já tam budu potřebovat APCR. Protože bohužel tady to jinak zahrát nepůjde, ale líbí se mi tady ten voheň. to je docela fajn, no. Akorát problém bude nejspíš s gameplayem téhle mapy. Uvidíme, jak, jak, se rozjede náš tým, jak vidíme, tak lati jedou na mid, což je nejspíš hodně očekávaný, protože tahle mapa je podobný ekvivalent třeba, tak, třeba takových stepí. Uvidíme, jak to zahrajou ty borci. Já si tady zkusím přes horizont a dát jim tam ještě ránu. Tak, jedna rána na, na toho německého bulldoga. Tak tam vidíme, že se nám spotuje ještě T-54. A defender. A škoda, tahle ta rána mohla trefit. Bohužel, měl jsem smulu. Tak T-54, ty, ty jsi to úplně nepotahala. Tady vidíme, že mám nějaký velký delay, což nechápu. A spotuje se nám tady na, na pravé straně bad chat na kterýho ty naši střílej a jemu to je nějakou ukradený, to vypadá. Vidíme, že, že tu mapu trošku revorknuli, protože dřív tady tohle to je pozíčka nebyla za tím horizontem, no. Jak vidíme, tak už po mně asi, asi, se mu líbím, Happy Kokos, no, Čech. Tak, kam pak si najedem? Ty krávo, no tak tohle jsem úplně nedomyslel, kámo. Ježíš Maria. No tak to ne, ty vole. Tak vidíme, tak ty FPS zase nejsou úplně optimální. Tady už někdo má 8 XP, takže si mu můžu dát ránu. Problém je, že on tady na mě uvidí a já tady uvidím z něj jenom tu. Tak vidíme, tak já, spot, já ten spot na tu ISNu vyšel. Defendera, boky. Bohužel. Náš největší problém je to 50 TP, co je, co, který jede prostě... Který jede tím středem mapy, no. Protože tahle mapa bude šit. Říkal jsem, že si počkám, jak dopadne gameplay na téhle mapě, ale fakt to bude šit prostě. Když jako vyhrál ten mid, tak prostě vyhráli celou bitvu, no. Si myslím. Tak tohle bude... Ježíš Maria, ale vypadá to, že to 50 TP taky nebude mít úplně nejpancéřovanější věž. Bych potřeboval, aby ten hovaďák vystřelil, protože asi od co ti jinak nedostanu, no bohužel. To je zase pozíčka v hovně. Bych potřeboval, aby to fokusovala naše Artina, ty vole. Jestli, jestli tam ta Artina může střílet do toho koridoru. Vidíme, tak Tady ty naše TD, jestli můžou s tím tím něco udělat. Co, prosím. Vidíme, tak ty naše metka tady dostávají dobře solidně na párek. Ty vlastně začnu střed hečka. No tak tohle to je lidi docela průser, jako no. Je vidět, že tahle pozice bude hodně klíčová. Tahle ta rána vypadala, že by měla projít. No, no tak, Artino, prosím. Střílej tady na něj, jako já díky němu nemůžu udělat absolutně nic. No tak to je pěkný poděl teda tohleto. Já si tady zkusím najet víc dopředu. Tady jsou na už je mrtvá, no ale problém je furt s tímhletím tankem, jako. No tak to jsem zvědavej. Ale fakt pro métka tohle to asi nebude úplně optimální. Když se tady zkusím projet sem k týhletý hraně baráku, to by mělo být relativně safe. Tak, 50 pečko furt za mnou, to není, to není vůbec dobrý, já bych potřeba by něco vyřešilo tenhle ten tank, jako, jako Artina nebo něco. Vidíme, tak já tady mám cover za tu naši mrtvolou. No ty vole, Ježíš Maria. Ty jo, nevím, no, hra je ve tohle bych tě asi nedoporučoval. Jak vidíme, tak zatím vyhráváme, no, ale fakt tenhle ten gameplay, to je, je, to dosti shit tak to jako, asi nechceš tady jet, no asi myslím. To není úplně pozička pro tebe, takže asi teďka najdu proti tomu Chariotýro a proti tomu Centovi. Což najdu si takhle agro, zkusím výstřel za jízdy. A jak vidíme, tak mám za sebou nějaký ten cover, no. Tak už jsem tu, sorry za zdržení, volala mi matka kvůli nějakým věcem. Jak vidíte, tak tahle bitva nebyla úplně optimální, protože tady si, jak vidíte, tak si Artina si tady zahrála, TDčko si tady zahrálo, Light si tady zahrál, no. Takže tahle ta mapa asi nebude můj oblíbenec, to vypadá. Já příště tam zkusím jít na tu pravou stranu. Bude z toho smutný, že to byla porážka, bohužel. Jak vidíme, tak tuhle tu bitvu mi ty čísílka šly dolů, protože tady jsem nezmoch nic, protože... Protože prostě tu mapu neznám, no, zatím zatím neznám ten gameplay, takže teďka tu budeme mít to klidný pobřeží, což je dost fajnová mapa, ale v desítkách uvidíme no, kouknu co oni mají za majetka, to vypadá, že mají nějaký 121 B -čko, nebo co to je, nebo 62 Koukneme na to, je to, jo to je light tank, aha, to je VZ, -tko. s tím by problém být neměl, mají Conqueror a s tím bude problém, s VZK bude problém, doufám, že ty naši hráči vědějí. Já si zkusím najít na spot, já si zkusím věd, na early spot a nějak si nastřílil tuhle tu pozičku, protože to bývá docela dost často fine farma. Tady, tady, bych si mohl nabít i AP, tak uvidíme, no, jak to dopadne. Jak vidíme, tak betchet nám tam jede. Druhý betchet light taky, ta desítka nás jde vyblokovat, protože to je prostě cripple. Sir, sir lidi, já nadávám těm letím lidem, protože já, já když jedu hevin, s hevinou, tak taky uhejbám středním tankům, protože jako jestli na pozici dojedu o dvě vteřiny díl nebo dřív, tak si myslím, že to asi jedno. Takže nám najed, najel do křáku, jo? takže já si sem najedu na, na tuhle pozičku, ze který to půjde střílet. A najedu si sem. Jo? Uvidíme, jestli se spotnu. Když se spotnu, tak to bude znamenat, že mají tady lajta. Zatím to vypadá, že nemají. Já jelikož mám maximální dohled u tanku, tak si myslím, že bych to neměl mít problém spotnout, ty tanky. Tak ale náš Emil už svítí, což není úplně good. A ty naši métka, ty naši lighty stojí úplně zahovno, Ale úplně totálně zahovno, Protože nespotli ten přejezd. Takže je, je úplně jedno jakou máte posádku na lajtech, když prostě hrajete na hovno. Protože ty borci očividně mají posádku pěkně na hovno, protože nespotli vůbec nic. Takže já si můžu přejet zpátky veselé na bázi, protože oni nespotli ten průjezd těch tanků tady. Což znamená, že ten, ten bečet bude mít nulový dohled, když to nespotnul. Já si odsud budu moct střílet trošku na my, tak vidíte, jak to VZK to dost prodalo, enemy. Teďka tady budu kavrovat ty spojence, aha. Jo, tak ty se toho nebojí. Tady vidíme 59 15, což je za mě nejhnusnější tank ve hře, nebo z těch prémiových tanků. Tak. Easy rána do boku věže, ten tank je papír, prostě to hrát nechceš. Naše VZ už taky cíplo, takže já si budu muset najít na defenzivní pozici. Sorry, že to hraju takhle jako dement, ale bohužel to jinak nejde Nabým na na APC, protože to taky jinak nepůjde hrát. A pojedeme si se, no, budeme muset kempit, bohužel. Ultra retards, no, tak, to, tak, tohle to piš asi našim lightům, který nemají vled, který nemají žádný dohled u těch svých tanků. Tak tady easy run na, na móda. Mo, taky úplně neví. Tady tahle ta rána si myslím za, za, mě, že měla projít. A já jsem se spotnul, což je hodně zajímavý. To jsem jako úplně nepochopil. Já tady můžu zůstat, protože ty tanky na mě nemůžou, enemy. Tak zkusíme jednu ránu. Pixel, prošlo to easy. Artinka už říká, hele, já jsem tady lájo, vole, neser mě moc, vole, neště vypnu prostě prostě na mě nekoukej, okay, vole. Říkám, jo, OK, Artino, bohotka, vole, nestresuj mě. Tak, spotuje se nám tady znova ten peton, já si zkusím najet sem na, na, na spod do toho křáku. Ne, tak to VZ prostě jede. Nevím, to, nevím teďka po čem střílel, ale jinak OK. Tak, další rána, bedčet vypnutý, nazdar, měj se. Co teď, tady máme 277, já si to vezmu přes double bush, aby, nebo přes double už prostě, aby mě nespotnul, vidím pouze siluetu tanku. Tak co, jak pak jsi na tom? Asi vědeme si zpátky na spot do křáku a uvidíme, no. Tu 277 budu muset spotovat, jak vidíme, tak už mám 2 killy, ale prohráváme o 4000 HP, což nejspíš bude asi porážka, protože většinou takovéhle bitvy se úplně nevyhrávají. Tak. Vézetko nám tady projíždí, bohužel moje rána na, na vanu ne nebo na, na bok tanku nevyšla to a my mi tady dost zaslání, ale chápu, že tu nejsem sám. Takže tady to bude sranda. Nás trošku jsme stáhli ten náskok na nějakých 2,5 tisíce, protože ty teďka tam pošle ten konkver, bohužel tahle ta mapa, prostě když nevyhráte tu pravou stranu, tak se to musí hrát takovým způsobem. Já osobně bych tam nejspíš do tý, na tu pravou stranu jel, ale když mají tu 277, tak to bych nejspíš neprobil, skapal bych tam s těma našema tankama. Takže tohle to je ten kvalitní obsah, to je ten kvalitní gameplay, kdybyste se ptali na téhle mapě. Tak, tady ten... Aha, dobrý. Zaj jo, takhle zajímavý. Já jsem rád, že tady střevo si nevšimlo tanku, který jsem dojel. Takže jako, já si myslím, že nice, konečně, dal mu ránu, takže skap, kámo, a já teďka já na Artenu prostě. Protože tohleto střevo si všimlo až po třech hodinách, že nám sem jede tank, no. A tohle střevo má prostě kolik? Pre je údajně fialový, no, koukneme se. Jo, dobrý, no, tak jsem si tam nestáhnul žádný ten, který by mi ukazoval detailnější barvičky. Takže opět v bitvě nemám prostě nic, protože já jsem si toho borce všim, až když mě najel, no. Když jsem střílel na tank. Ale nejspíš to nakonec bude výhra, no, vykempená, bohužel, protože to je prostě shit mapa, prostě, jako, sorry, že říkám furt prostě, ale tahle ta mapa je prostě na píču. Když ne, když nevyhrájete pravou stranu, tak musíte kempit, protože jinak se to zahrát nedá. Jelikož tady na téhle straně většinou kempí TDčka, tak vás rozstřílej, když budete, když, když budete nějak opušovat. Takže musíte vyhrát ten kopec, a jinak se to musí prostě zahrát na kemp. T tady tady mají vždycky TDčka, ale to se dá přehrát, protože jsou na openu. straně no. Moh tady tu bitvu prostě dva, zase 2600, no kolik jsem měl damage? Kažto 2500, no, tak. Pokud jsem netrefil nic na blenda, jakože jsem na blenda nestřelil, tak to byl shit. Takže můj, na, můj návod na, na ty unikum play tady není úplně optimální, ale jak vidíte, tak ty bitvy prostě stojí za hovno. AMX, VTF. Takže lidi, vítám vás v poslední bitvě. Máme tu Petna. Já doufám, že si konečně si prostě dokážeme, že to přes, přes těch 4K vytáhnu. Vím, že celkově tam bude, jako za těch 5 to docela malý číslo, ale jak vidíte, tak prostě ty arty jdou jak slepice po flusu. Já osobně se nerozjíždím na pozici pro protože devítkový peton je pomalejší stroj. A když vidím, že mám top tierový matchmaking proti nějaký té 10 VZ, T30, t tak já se rozjedu sem na mid a pomůžu těm heavy nám. Protože jak vidíme, tak ty naše majetka, ten mod dělá to samý, LTD back FK. Bude to tam coverovat akorát střevo a se třema tankama, aby jsme to tam určitě nezládli, protože tady bude na, na nástřel Vaflováč, budou tam, budou tam ty osmičky čekat na nástřel a budou střílet všechno, co tam projede. A já osobně bych tam nestihl dojet. Vidíme, tak prvního lajta máme dole a já si zatím obětu nějaký ten čas výjezdem na kopec a pojedu sem střílet ty heviny, protože mám výborný sklopení děla a myslím si, že bych to tady mohl uhrát. vidíme, tak ta T30 to nehraje, nehraje moc a gromy potřebujeme gameplay hlavně od těchto těch tanků na boku. A já pak tady budu moc farmařit ty tanky do boku. Uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že se mi ten mod nebude moc srát před Víme, Vidíme, tak ta T30 čumí sem. Asi standardní pozička. Dobrý, no tak tady vidím pěkný kulový. A jak vidíme, tak ten mod se mi tady bude srát před dělo, což jako... ...není úplně optimální. Teď jsem měla ta strojka která byla tady, takže je ta, taky pozice úplně na hovno. Ta je T30 vystřelená, takže asi si sem můžu dovolit najet, pokud mi ism nezabere pozičku. tady rána do poklopu té desítky, ale bohužel jsem vyjíždí IS3, která mě naštěstí pouze jenom trekuje. A ta, I, ta naše ISM -ko by mělo začít sakra něco dělat, protože jinak to tam nic nebude. Hm, tady zázračný Space Armor i 3 jak vidíte, tak nebyl to můj trek, bohužel. Tady troš, trošku naivní pokus o ránu a prohráváme už 0-3, protože ten náš tým stojí úplně zahovno. Ano, budu brečet na tým, prostě to, to je standardní lája Play, takže tady si vědu. A proč, proč, proč prostě? Proč to hraje tak dementi ty vole? I tady vidíte, že to je desítka, tady prostě standardně sklopí dělo, já mu dám tady jednu ránu na poklopec, aby tam moc nekoukal. Tady nám vyjíždí léve, který se toho úplně nebojí, ale já se bojím toho škorpiona, který tady vzadu kempí. Tady vidíme, že ten mod by mohl toho škorpiona spotnout. Tak se na to koukneme tady někde. Tady by někde by měl být. Tak, tak, tak tohle ten řízek úplně nedomyslel s tím mátkem, takže já si tady vědu na sklepení dělá. troufal jsem si říct, že dorazím tu t třicítku, ale to, očividně ta T30 nemá úplně to. Takhle to byla špatná rána ode mě, bohužel. Textury vgčka to 10 z 10 prostě jo kdybyste se ptali Tak tady je jedna hezká rána na track u škorpiona škorpion dál zdrha ale myslím si že bych ho tady mohl trefit Nice Tak to by bylo teďka tu máme tanky na midu a prohráváme 6-7 což si myslím že stále je ještě Plus minus hratelný, ale musí teďka trošku potáhat ty naši devítky se najdu trošku přes horizont trošku moc agro jsem si najel, takže musíme zatáhnout trošku zpátky mě zav... teď mě zandá Artina dozadu, budu se moc smát jak vidíme tak VZ -ko z mědu nám začíná zabít Artina, takže to vezetko někde tady najedný takže odsaď ho nejspíš uvidíme, já musím počkat na, na play těch našich heaven, protože jako s tím metkem se rozpadnu dřív než řeknu tank tak spotuje se nám tady baťák hezky, rána do bučku, tady máme VZ který osobně nevidím, škoda a prohráváme o 6000 HP, což je hrozně moc tak tady nám vyjíždí 1390, což je... tak teď jsme pěkně vprdeli, ty vole vám říkám lidi teď jsme tak v ty vole, že to je úplně hrozný číslo what, jaký číslo? takže já si budu muset zajet někam dál, někam hloubějš takže už nás sem určitě pojedou nějaký tanky dozad, takže já si to tady omrknu, tuhle tu stranu. Kaž to, tak kde pak jste? Tak zatím tady nic nespotu, nesvítím, což je docela dost štěstí a budu si muset najet sem úplně zleva. Dva šestrka netrefuje, bohužel bez uvidíme no. Tady nám vyjíždí osmičkový progetto, s tím by, se kterým by nemusel být úplně problém, tak si sem zkusím zajet trošku za a uvidíme, no. Uvidíme, co z toho dokážu z této pozičky vytřískat. protože že mě spotnou, no. No tak tahle rána byla osudová, kámo. Ti říkám, že tahle ta rána, že to prohrálo prostě bitvu tady vidíte, že prostě ta hra mi nepřeje a pro to mi dává maximální roli, no, bohužel. Další ránu si nabím hečko, protože to je easy na, easy na, dorážení. Zkusím si tady vyjet přes horizont a zabít tu 1390, teďka bych totiž neměl svítit. Další rána, která prostě šla úplně do hoven. Tady můžu poděkovat soudruhům z VGčka, že dělají prostě kvalitní hru, kvalitní obsah. Prostě ta hra mi nepřeje, no. Ta hra prostě nechce, abych si zahrál. Je hodně smutný. Takže, no tak teďka jsem f... Jak vidíte, tak ta hra prostě na mě Ta hra prostě se mnou vyjebává do pi***. A nejpřesnější dělo ve hře, kdybyste se ptali, jo. Nejpřesnější dělo na devátém týru z medek. Proto netrefím ani vole. Proto ta hra na mě prcá, vole. Prdele, vole. Na hra, ty vole. Prostě jako ty všech, všechny jako drtivou většinu výstřelů, který jsem tak jako vystřelil za tuhle bytu, tak jsem měl trefit. Ale ta hra prostě nechce, abych se trefil, jako no. Konečně, no, tak teďka mi to je platný, vole, jak mrtvý mozemník, jsem, jsem, se měl trefit tak před hodinou, ty vole. Nečum, vole, nebílku. Pět vteřin to bych měl stíhat. No dobrý, on dá první ránu zápal. Ty seš takovej laker, do p***! ty vole! Vole, prostě desetkrát ho netrefím ty vole! Top tier tam psal borec no. Tak tady vidíme výsledky, máme tady prostě co se týče damage, tak zahráli to tři tanky jako bor prostě střevo absolutně usles useless damage, nevím jako kde byl najetej lightweight má prostě nulu, prostě nemá nic, jako to je 32 sorry no, počekuju si to No nic lidi, tak tady vidíte, že prostě ten tým není vždycky posvícení. vidíte, že ty fialové čísla tam jsou, ale já jsem opravdu z těch svých výkonů zklamaný, čekal jsem minimálně 4 000, ale prostě jako musíte to ohodnotit vy, jak ty bitvy vypadaly, no, fialový to je, bylo to jako těž, těžce vydřeně fialový, protože jak jste viděli, tak ty, tak ty bitvy stály úplně za hovno. Takže jako já vám tenhle ten tank doporučím za sebe, protože jako ten tank na, na čísílka je slušný, i když jak je vidět, tak já jsem tam zahrál totální ho, hovno, protože v průměru zabitů 2900 damage není úplně moc, když, když si vezmete, že já tam mám average 3080. Ale prostě očividně dneska asi není můj den, já to budu stříhat a budu to muset vycenzurovat bohužel. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám tohleto videjko líbilo, že vám to pomohlo a pokud chcete expit na devítkovýho na ten desítkový už není tak výborný. Tenhle ten tank je, ten devítkový petan je fakt výborný, akorát bohužel nemám, na, nemám svůj den, no. Asi stejně jako včera, možná to bude kvůli tomu, že vyšel peč, ale já ten na ten tak za sebe doporučuji. Takže pokud ho budete expit, tak já vám přeju v expení hodně štěstí a uvidíme se u nějakého to dalšího videjka, případně u nějakého dalšího streamu, takže se mějte hezky a pokud se vám video líbilo, tak zanochte palec hore, pokud jste tu nový, tak tam dejte odběr, pokud mě chcete pomoct, tak mě shoutoutně, prostě sdílejte tohleto video někde na sociálních sítích a uvidíme se na budoucí, tak se majte hezky a češť.